Stavba nám roste jako z vody, plánovaný otevření parkovacího domu furt vidíme na červen roku 2019. S tím teda, že v současné době máme kompletně hotovou monolitickou stavbu. Doděláváme nějaké zbytky pouze na střeše, jakmile počasí dovolí, začnou se dělat technologické celky jako elektroinstalace, vzduchotechnika a tak dále, kompletace. Vidíme, že květen, červen toho roku 2019 budeme schopni parkovací dům uvést do provozu. Bude to kombinovaný provoz, jako jsme zvyklí na obou domech, které máme v současné době provozu. To znamená, dostat se sem jak běžný návštěvník Hradce Králové, tak rezident, který bude patřit do zóny. A kdo zde bude rezidentem, se teprve bude rozhodovat. Stavba běží velmi rychle a je to poměrně adrenalin, takže snažíme se hlídat všechny detaily. A zatím si myslím, že ta vize se naplňuje. My jsme udělali spoustu vizualizací, prověřovali jsme ty věci, takže spokojenost.